Bulváři. My jsme tady s Michalem, který je trenér. Čau Michale. Ahoj Jirko. Připravili takové malé povídání o tom, jak můžete cvičit doma i teď, když jsou fitka zavřené a posilovny zavřené a tak. Tak abyste se nevymlouvali, tak jsme tady našli v našem ubytování pár věcí, které máte určitě doma i vy a určitě si s něma zacvičíte. Takže začínáme první věcí, už je za mnou vidíte a je to krásné posilovací zařízení smeták. Michale, co s ním můžeme dělat? Tak, se smetákem můžeme protáhnout celý kor, vypnout hrudník, posílit zádový svaly, což je všechno to, co teďka potřebujeme, když sedíme doma se zavřeným hrudníkem. Tak ten smeták nám ho pomůže krásně protáhnout a posílit záda. Super, my si pak všechny ty cviky ukážeme na fotkách. Teďka tady máme druhou věc, co máte určitě všichni doma. A to je tady tento krásný hadr, po případě šála, po případě cokoliv jiného, co se dá takto chytnout. Co s tím můžeme dělat? Tak, s tímhle můžeme pracovat dost obdobně. Zase protáhneme ramena, zádový svaly a zpěvníme vlastně celý záda. Díky. Pak tady máme úplně další super věc. A to je pivo. To máte taky většinou všichni doma. Co můžeme dělat s pivem? Tak, určitě ho můžeme načnout a vypít. V rámci cvičení? V rámci cvičení nám poslouží jako činky, takže s ním budeme posilovat. Pak tady máme takový batoh, který máte asi všichni taky doma, možná jinou barvu. Tak batoh, čím těžší, tím lepší. Poslouží nám zase jako činky, tentokrát ne jako jednoruční, ale jako posilovací závaží. Plný batoh piv, čím víc piv, tím těžší batoh. Tak a poslední věc, kterou nesmíme zapomenout, to máte taky asi všichni doma, to je tady tato krásná židle. Čemu nám slouží židle? Tak, židle využijeme jako podstavec pro posilování tricepsů, případně stehen, nohou. Super, tak my vám teďka pár těch cviků ukážeme. Jdem na to. První cvik, co půjdem, je cvik na zádový svaly, protažení hrudníku, zpevnění dolních zádových svalů, přitažení lopatek k páteři. Tak, přesně. Chytíme si hadr na šíři větší než ramen. Propneme se, zpevníme tady dolní záda, břicho, zvedneme hrudník a pomalu přitahujeme. Důležitý je pohled dopředu, ramena jdou od uší a cítíme, jak nám to tady posiluje a zpevňuje. Od každého cviku dáme asi tak 10 opakování, pak pauzu a pojedeme znova. Tak jo, k druhému cviku využijeme koště. Koště nám bude simulovat pádlování. Zase chytneme na šířku větší, než máme ramena. Před sebe, pohled před sebe a točíme do boku. Tímto cvikem posilujeme mezižeberní svaly. Platí stejná pravidla jako předtím. Břicho zpevněný, dolní bedra zpevněná. A po 4 opakování do boku začneme simulovat take-off. A take-off. Dáme 5 opakování, pauza a ještě jednou. Tak, v dalším cviku využijeme jednoruční činky a budeme posilovat mezilopatkový svaly a prokrvíme si ramena rozhejbem. Tak, první cvik je, lehce se předkloníme, ruce dáme do pozice, kdy je máme mírně vzpažené a jdem dolů a nahoru. Pohled pořád dopředu, záda prohnutá a přitahuji lopatky. Ramena od uší. Zase u tohohle svitu 10 opakování, pauza a další 10. Chytneme si piva a dáme ruce dopředu, do stran, pořád ramena od uší, pořádně přitáhneme lopatky, nahoru, přitáhneme dolů, stáhneme lopatky od uší, jako kdybychom je chtěli zatlačit do zadních kapes, před sebe. Do stran,
nahoru, přitáhneme dopředu. Zase si jdeme 10 opakování, pauza a ještě jednou. Na další cvik jsme chtěli použít hadr, ale vzhledem k tomu, že jsme u bazénu a je tady protiskluzová podlaha, tak to úplně nefunguje, tak jsme museli zaimprovizovat a máme tady podložku na sedátku, kterou použijeme místo hadru, který měl sloužit jako kluzká podlaha. Půjdeme do plenku, zpevníme zadek nahoru, přitáhneme nohy, odsuneme ruce k sobě, prsty se dotýkají, dolů do kliku, nahoru od sebe, přitáhnu dozadu. K sobě ruce, klik nahoru, přítah a zpátky. Kdo by si to chtěl stíšit, může celou dobu zůstat v tom diamantovém kliku. Poslední cvik, co jsme si pro vás připravili, je na židli. V židli se postavíme zády. Ruce dáme na okraj, těsně podél židle, nohy natáhneme před sebe, ramena máme pořád podél od uší, nepropadáme se, pořádně se vytáhneme a půjdeme tricepsový kliky. Dolu, nahoru. Ramena celou dobu směřují dozadu, zadek táhnu podél té židle dolů. Nejdu dopředu, ale pořád dolů. Čím jsem dál od té židle, je to těžší, čím jsem blíž, je to jednodušší. Zase dáme 10 opakování, pauzu a dalších 10. Jelikož už se nám tady začalo smívat, tak nastal čas, abychom si shrnuli, čím jsme dneska posilovali a co. Potřebovali jsme smeták, který jsme posilovali, ramena, protahovali hrudník a kór, batoh s nějakým závažím, hadr, šátek, cokoliv na simulaci kluzké podlahy, samozřejmě židly a jednoruční činky. Když už jsme takhle krásně docvičili, můžeme to nářadí použít a dát si večerní relax.